Základní škola v Hošťálkovicích se mimo standardní vyučování zapojuje do různých projektů. Žáci reprezentují školu na soutěžích, ať již vědomostních či sportovních. A že právě sport jim není opravdu cizí, dokázal první ročník turnaje ve stolním tenisu. Jehož se zúčastnili jak žáci, tak také členové učitelského sboru. Turnaj se uzavřel v úterý 31. ledna, kdy se hrály poslední 4 zápasy o vítězné příčky. Organizaci turnaje si vzala na starost paní magistra Helena Sověková, která úterní finále zahájila. Tak, dobrý den, vážení a milí přátelé, žáci, učitelé a zaměstnanci této školy. Dovoluji si vás přivítat na prvním ročníku Hošťálkovického turnaje ve stolním tenisu, který, jak víte a sledovali jste pavouky na dveřích, se hrál během měsíce ledna, až dospěl k tomuto finále. V prvním zápase se o třetí místo v kategorii žáků utkali Natálie Posmiková z 6. třídy a Jakub Starý z 5. třídy. Po dvou vyhraných setech se vítězem zápasu stal Kuba. Druhým zápasem dne bylo klání o třetí místo v kategorii učitelů mezi paní Helenou Sověákovou a panem ředitelem Radimem Šinkem. S konečným výsledkem 2-1 se vítězkou stala paní Sověáková. Během celého finále vládla skvělá atmosféra i díky velké podpoře fanoušků. Třetí zápas již patřil finalistům z řad učitelů. O první místo si zahráli pan Marek Šinál a Václav Šindelář. Za stavu 2-0 vyhrál zápas pan Šinál. Poslední zápas patřil mistrům. Mezi sebou se o první místo utkali spolužáci z 6. třídy, Jiří Kačmarčík a Ondřej Kučera. Vítězem tohoto vydařeného zápasu se nakonec stal Ondra za stavu 2-0. Ještě než dojdeme k vyhlášení, tak tady musím poděkovat v prvé řadě teda za organizaci celého turnaje paní učitelce. Všem rozhodčím, pomocníkům, zapisovatelům, technickému dozoru, taky děkujeme. A samozřejmě našemu hudebnímu doprovodu. Tak, myslím si, že to byl velice zdařilý turnaj. Na to, že to byl první ročník, tak si myslím, že příští rok nejenom, že budeme pokračovat, ale že budeme pokračovat v mnohem vyšším počtu účastníků, jak řad žáků, tak řad učitelů. A myslím si, že se podařilo to i nalosovat tak, že opravdu ti nejlepší skončili ve finále, nejenom mezi dospělými, ale zejména teda krásný zápas o první místo mezi šestáky bylo to finále. Jdeme na ocenění, začneme teda tou kategorii dospělých učitelů, takže třetí místo paní učitelka Helena Sověáková. Tak, účastník finále na druhé místo skončil pan učitel Václav Šindelář. Vítězem prvního ročníku v kategorii učitelů pan Marek Šinál.
třetí místo Jakub Starý. Třídy Ondra Kučera. Na závěr si vítězové obou kategorií zahráli exibiční zápas na jeden set. Vítězem se o dva body stal pan Šinal. Všichni se na závěr rozloučili společnou písní. Rozešli se do svých tříd, kde si žáci převzali své pololetní vysvědčení.